Ahoj, kamarádi, tady je Růžena z Raw Healing. Dnes jsem se rozhodla pro vás udělat video. Nevím, jestli jste někdy jedli raw veganskou mozzarellu. Tak já jsem se rozhodla vám ukázat, jak to jde, jak na to. Ten recept jsem našla na německých stránkách, je v němčině, tak jsem si říkala, že se určitě budete radovat, když vám ho tady takhle předám. Tak potřebujeme k tomu suroviny, které nejsou nějak nedostupné. Popíšu, co všechno potřebujeme. Potřebujeme psyllium, to nevím, jestli to všichni znáte. Dá se to koupit v lékárnách, dá se to koupit i v bioobchodech, v některých zdravých výživách. A jsou to slupky, které se používají například, když někdo chce zhubnout nebo pro čištění střeva a podobně. Jsou velice zdravé. A tady to psyllium jsem nejdřív rozmixovala v mixéru, aby bylo úplně hladké na mouku. A potom jsem to smíchala s vodou. Vzala jsem si 4 zarovnané lžíce toho psyllia a 800 ml vody. A udělala se z toho takováhle konzistence. Dívejte. Takhle mám připravenou konzistenci toho psyllia. Potom, a to zhruba jsem nechala stát teda tak 2 hodiny. Jo, 2 hodiny jsem to nechala stát. Potom jsem si namočila cashew oříšky. Je dobré, aby byly v raw kvalitě, neopražené. Dají se dneska sehnat už různě na internetu. Ty jsou taky namočené, tak aspoň 2 hodiny ve vodě. A potom budeme potřebovat 200 gramů je těch cashew oříšků. 200 gramů cashew oříšků a na to potřebujeme 4 polévkové lžíce citronové šťávy. Potom tu máme nakonec na ochucení té mozzarelly trošku pepře, směs pepřů, červený, zelený, černý a potom trošku bazalky. Tak dáme se do toho, je to jednoduché. Potřebujeme k tomu nějaký výkonný mixér nebo kuchyňský robot. Já tady mám něco mezi, Thermomix, něco mezi mixérem a kuchyňským robotem, takže já tam dám vlastně tuhletu směs toho psyllia s vodou, je to želé, které vlastně nám pomůže udělat takovou tu mozzarellovou konzistenci. Pak si vyliju všechno vodu z těch cashew oříšků, tu nebudu potřebovat. Tak dám tam jenom ty cashew oříšky. Tak. A pak už přidám jenom citronovou šťávu. Tak to je všechno, jenom 3 ingredience. Tak a jdeme na to, teď to bude trošku hlasitý. Tak teď jsem všechno rozmixovala. Pojďte se podívat, jak to vypadá, jak se nám to povedlo. Tak dívejte. Taková rosolovitá mozzarellová hmota. Tak já jsem si tady nachystala 2 takové misky, které jsou jakoby oblí na spodku. A dám to do nich. Vidíte. To je ono. 1. No a vidíte, ještě potřebuji 1 misku. Nevadí. Tak takovýhle připravený základ na tu mozzarellu v mističkách. Teďka dáme do ledničky. Tak na hodinku aspoň. A za hodinku se vrátím a ukážu vám, jak postupovat dále. Tak, vidíte, tady mám 3 mozzarelly. Měla jsem je asi hodinku v ledničce. Něco málo přes hodinku. A teďka to uděláme takhle, že vlastně dáme talířek na tu misku, vrátíme to. Voilà. Mozzarella na světě. Tak to udělám se všemi 3.
takhle hezky rosolově to vypadá. No a teďka jsem si vlastně vybrala koření, které záleží na vás, které si vyberete. Mám tady třeba jednu směsku pepře, tak to opepříme. To množství záleží na vás. V podstatě můžete i, než začnete mixovat v té předchozí fázi, tak můžete přidat i sůl, pokud máte radši slanější věci. Já se snažím solí šetřit, takže jsem ji tam nedávala, ale určitě můžete. Teď mám bazalku. Tak, jdeme s bazalkou. Tady mám bylinkovou sůl. Tak, a takhle vlastně mám připravenou mozzarellu, která vydrží zhruba 3-4 dny v ledničce a můžeme ji použít na salát caprese z rajčaty například, nebo si ji dát k nějakému vita chlebu, nějakým plackám, nebo to nakrájet do salátu a podobně. Za chvilku vám ukážu, jak jsem nachystala hezký talíř caprese z rajčaty. Tak dívejte, jak krásně jsme připravili salát caprese s veganskou, vegetariánskou mozzarellou. Stačí nakrájet pár rajčat, přidat k tomu mozzarellu a pak ještě dochutit nějakým kořením, bazalečkou, trošku posolit, záleží, co vám chutná, co máte rádi. Tak přeji vám hodně úspěchu a kdybyste měli nějaké otázky, tak se mě můžete zeptat na YouTube channel. Určitě vám ráda zodpovím. Tak, držím palce, ať se vám to podaří. A ať vám chutná. Ahoj!